Tak já myslím, že musíme pozvat hlavně naší hrou a když už zbývá do konce ligy tak málo a všichni víme, o co hrajeme, tak budeme vděční všem, kdo na ten stadion přijde a pokud by přišli v takovém počtu, jak byli na Liberec a šlo vidět, že prostě nám po zápase poděkovali, tak když přijdou i na tenhle zápas Mostem, tak mě budeme jenom rádi, protože pro nás oni jsou strašně hodní.